Zatíráme už fungujeme, říkáme, jak zatíráme ještě, ale vážení přátelé, krásné, dobré odpoledne. A nepřeřekla jsem se, protože jsme zvyklé říkat krásný dobrý večer, vážení přátelé, tak krásné dobré odpoledne, počasí na objednávku, z Crazy Garys, ale já s námi šílenými bohyněmi tady na parníku Tyrš, vy, co jste byli v loni, tak mám pocit, že je to pro nás letos satisfakce, co říkáte. Takže krásné dobré odpoledne pro vás všechny. Jinak, vážení přátelé, já než se dostanu k tomu hlavnímu úvodu, tak já bych vás poprosil, vás všechny, protože vy jste všechny, nebo všichni jste zaplatili nemalý peníz, skoro všichni, teď se nás přesně stačili vykouřit, mě zadarmo. Takže vážení přátelé, skoro všichni jste zaplatili nemalý peníz a já bych vás poprosila o takovou tu vzájemnou toleranci, jestli byste opravdu mohli tady posedat. Hele, to místo vám nikdo nesedne. A nezasedne, nezasedne. Takže když si sednete na prdel, tak všichni uvidíte a je to fajn. To samé je tady mezi vámi, hlavně se nám nervěte, jo? Já taky děkuju za přístup, protože holčiny k nám jezdějí, ať je to Danča, anebo Simča, tak prostě máme tady vozíčkášky, takže i za tuhle tu toleranci děkuji a ahoj, je to platný. Já nevím, jestli si nemůžete sednout, abyste se narovnali posléze, tak musíte nahoru, ale jinak mám takový pocit, že i pro vás to bude pohodlnější, co říkáte? Jeden. Ale ta gravitace funguje. Vážení přátelé nám taky. Holky vám taky. Až sem přijde slečna Madonna, tak víte, jak ona začíná. Většinou začíná u Aček. To jsou angrešty. A pak to právě pokračuje. Já o sobě velmi ráda říkám, že já mám MK. To je molitán. A když jsem v roli vyholený Vomráčkový, tak tam má Gčka, ty jsou gelový. Ale jak vám to jde, to je krása, to je velká krása. Tak ještě tady, řekněte si, nebojte se. Já jsem vás tady vítala do půl čtvrté, mám takový pocit, a měla jsem na sobě bílé čtvrťáky, bermudy, a jsou zasraný jak svině, protože jednou jsem si sedla tady na lavičku. Máte se vám co těšit. Takže vůbec se nebojte sednout, to se vypere. A vážení přátelé, když jsem u toho úvodu, já jsem říkal, že ten úvod bude dlouhý. Počte hubu, když jsem měl kyně hovořit. Mám tady takový ty instruktivní, víte, tak to musím říct. Protože samozřejmě, abych to neopomněla, tak letos poprvé, historicky poprvé, je spojený parník Crazy Garys versus Máte strašně velký těla versus kabaret Tingle Tangle. Takže vy, co znáte Tingle Tangle, tak zdravíme a rozhodně se tam sejdeme, protože existuje něco jako afterparty a ta bude v klubu Friends a v kabaretu Tingle Tangle. Mnozí z vás máte koupené vstupenky do Tingle, takže my se těšíme a tam se těšíme já úplně nejvíc, až budu v civilu. A koule budou tmít majte. Takže to je úplně nejlepší skore, ale tyto informace za tento večer dostanete ještě několikrát, vážení přátelé. A ještě vám musím říci jednu věc, že letos pořádáme výjimečně tombolu, protože máme krásné ceny, máme... Není to sauna, je to virpulka. Hezká a velká, skoro jako moře. V hodnotě 2000, vážení přátelé, na 2 hodiny. Potom tam máme ceny z balíčku L'Oréal.
potom večeře do kabaretu Tango Tango pro dvě osoby v hodnotě 600 korun, což je úžasný, protože nevím, jestli někdo z vás jedl v kabaretu Tango Tango, tak tam je opravdu v kuchyni par excellence. A potom máme vstupenku pro dvě osoby na jakékoliv představení v divadle Metro. Je to úžasná činohra. Nejlepší činohra hraju tam já. A to je asi takový to, co jsem měla na... To je takový top, tak, abych to řekla, co jsem měla na úvod říct, protože nechci být dlouhá. A jenom bych vás poprosila o tu vzájemnou toleranci, protože je nás tady hodně. A strkaj do tebe, viď. Chceš židli? Chceš židli? Tak přineseme ještě jednu židli. A když na mě křičíte, už jsem dlouhá, ale musela jsem to říci. Pro nás jsou vstříče dneska. Takže vážení přátelé, kdo jste pivaři? Páječní skóre. Takže všichni znáte pojem sedmý schod. Ze sedmého schodu je to pivo nejlepší, neměliš pravda. Tak dovolte mi a omluvte mě, že jsem v roli starší dámy. Ačkoliv zaplať vám buď ještě 30 let můžu dělat, než se do hrobu do jejího věku. Ale ta Helena, ať to je jak to je, tak je uzrála. A já bych jí docela na ten sedmý schod postavila, co říkáte. Jdeme na to? Jo! Yeah.
to ještě nevíte, že vás čeká dlouhá noc a já to jdu dál. A ty se ptáš, co já. No, že byste se na to nevybodli, vážení přátelé. Ale mně to tak přišlo, já věřím, že se na sebe mačkáte nahoře. Já bych to nechtěla čekat teda, ale mě vždycky maminka říkala, že se to na já nevětá, ale jste naživo ještě vůbec, co? Pamatujte si, vážení přátelé, že jsme teprve vypluli a máte to až do 9:30. Jinak řeknu na informativní ještě jednu záležitost, když kdokoliv z vás přepadne anebo vyskočí, tak já už jsem to zažila několikrát, kapitán se vždycky jenom takhle otočí a říká to doplave. Ještě nezastavuje se. A já jsem šťastná, že nám neutečete dneska. A teďka, vážení přátelé, mi dovolte, abych sem pozvala dámu. Ty mama, ty blaho, ještě jsme nevypluli, už jsem mohla, žolka. Taky dobrý skóre. A tak zase, když se rozbiješ hubu, tak aspoň někomu doklína. Takže, vážení přátelé, dovolte mi, abych sem nyní pozvala dámu. Klasiku našeho souboru v Crazy Gadis, nejvyšší dámu našeho souboru, Tiffany Magic, v krásné roli dámy, a vy, co chodíte na naše vystoupení, tak víte, co bude následovat. Protože když řeknu, že je to jediná dáma v České republice, která je zapsána v Guinnessově knize rekordů, protože místo frndy má počítalo lásky. A netají se tím, že má ráda... Co má ráda? Šampíčko! Šampíčko je poprvé a potom, ano. Samozřejmě, znáte to, jste dokonalí. Má ráda Štefíčka a šampíčko. A tudíž nepřijde nikdo jiný než Hanička, písnička, podání Tiffany Magic, jenom pro vás. So
ještě nevíká. A popřávám vám krásné odpoledne a úžasnou plavbu spolu s námi. Takže přátelé, ahoj! Tak my jsme strašně rádi, že se to vůbec takhle skvěle uskutečnilo, že to počasí se umocnilo a že je krásně. Dostejkáme se všechny jako Dunaj i v tom zákulisí, teda právě jaký vedro. No, a vám tady na té palubě, jak to musí paráda. Ale já myslím, že to všichni zvládneme a že ten dnešní den si společně skvěle užijeme. Co vy na to? Tak to je super. Máme radost, protože takhle to vždycky bylo. No ale já, na mě teď, abych sem pozvala prvního hosta, kterýho si myslím, že a že uvidíte, určitě poznáte, protože se mnou jako s Haničkou Zagorovou naspíval spoustu hezkých písniček. A že uvidíte, budete vidět, o koho se jedná. Takže můžeme. Jak pohádku dávnou, najdu tě v závění.
Nemusím ani tohle toho mladíka představovat, protože určitě víte, poznali jste samozřejmě Petr Rezek. No, známe. No ale, přátelé, nás to čeká, jak to řekla, pozvánka, úplně někam jinam, co jsme nikdy nezažili, o čem jsme jenom slyšeli nebo viděli televizi a takhle, protože my se teď podíváme přímo do středověku, posuneme se v čase, podíváme se do Elišky Přemyslovny, Karla IV. A hlavně se podíváme na jeden úžasný hrad Karlštejn. Přátelé, jste Šalastá kampany! Chceš li okouzlit dívku nevinnou, staň se vojákem, staň se orděnou. Tady dneska bude nádherně, jak to tak vidím, je tady fakt docela nabito, celé známé tvář. Jazyky, co to bude dneska, nebojte? Každopádně, já jsem moc ráda, že nám tady takhle vyšlo tohleto počasí. Byla jsem upozorněná na to, že tady letos probíhá, tady bude vedro, to si, hele, kdybys, no, ale... Každopádně, byla jsem upozorněna na to, že tady probíhá nějaký prodej tomboly, takže samozřejmě si můžete ještě kupovat. Toníček takovej namakanej, jakože pokérovaný, s velkým, výborný je. Takže kupte si, možná, že dostanete ještě víc, ale každopádně, drazí přátelé, já si myslím, že když je ten vlak takhle, nebo ta loď takhle pěkně rozjetá, tak by bylo škoda to zastavovat. A když už jsme na tom Karlštejně, jo, dneska víme, že i s ženami, jo, tak si myslím, že by to chtělo něco takového trošičku zamilovaného. A já si myslím, že se to sem i trošku hodí. Takže, drazí přátelé, jdeme na to? Však láska velí, vložit rozum celý, i když mám jen jediný. Tady není nejvíc, vás je pravdu, a Petro,
Myslím, že teď je čas na to, aby přišla jedna krásná scéna. Já vás chválím, to je úžasný. Vidíte všichni? Báječí. Tak se nám to líbí a já si myslím, že teď je čas na to, aby přišlo duo. Přijeli dvojčata. Sestry z Kovajzovy přijeli. A Pepa Zímak to bys mohl ty zrovna člověče, tak jako ty kanáš. Co? Jak se máš, Maruško? Co? Ale, že drazí přátelé, teďka přichází další z mnoha premiér, které jsme pro vás připravili na tenhle parník. A já si myslím, že se máte na co těšit, protože teď to bude další úžasná bomba. Jenom pro vás. Překvapení! Jsem překvapený.